Takže zdravím všechny mé jmenu Redviči a já vás vítám u tohle speciálnějšího videa, to je jedno mluvit. Tentokrát to bude Minecraft Let's Play Survival. Hashtag 1, nebo první díl. A už jsem tu hrál chvíli nějakou. Tu máme nějaké věci na začátek, co máme ukázat. Jestli byste říkali, že prostě jsem si tady ten diamantový meč načítoval, ne, není to pravda. Protože jsem se spawnul asi někde tam. Jestli vidíte tam někde. A no, v mesa biomu. A tento mesa biom je trochu zabugovaný. Jestli vidíte, tak tady jsou takové ty doly, nebo no prostě tady takové ty doly a ty jsou tady takhle různě na povrchu. Tak jsem to šel projít a v Českách jsem našel dva diamanty, tak mám z toho meč. A jak jsem se díval, tak tady na tomhle, v tomhle biome není moc železa. Spíš ani žádné jsem nenašel, proto mám pořád stonové. Možná to tady někde mám. Ale prostě tady, někde v této úrovni, jo, jsou hned prostě zlato. A to je úroveň jaká? 89 prostě. A to je úplně divné. Takže je tady hodně zlata a žádné železo, což je velký problém pro mě, protože železo je důležitá surovina. Taky jsem si tu postavil takový baráček pro začátek. Zatím léta, ale to bude prostě taká, nevím, dělka. To chtěl uprostřed, když jsem se odtamtud díval, že když se mi to tu líbilo, no tak tady máme nějakou, jo, tam dole mám nějakou farmu, protože tady nejsou žádné zvířata kolem, takže budu maximálně muset jít strašně daleko pro ně. Takže vlastně to je výhoda, že tu mám také zabugované ty miny, ale vlastně to je na nic, protože tu nic není. Jo. Tak. Už tu mám nějakých pár věcí, toto mám z těch dolů, jo. Tady mám i Depth Strider 2 a tak různě. Možná dneska bych chtěl dostavit tenhle fajný barák. Tu je taky balkonek. Je takový začáteční díl, takže doufám, že dáte like a odběr, abych měl motivaci natočit nějaké další video. Tak. Ještě mi pište do komentářů, co bych měl dalšího natočit, nebo co tady na tomhle světě mám postavit. Tak. Asi bych mohl začít těžit dřevo, protože potřebuju hodně dřeva na tu střechu. Můžeme se do toho vrnout. Když tak určitě dejte ten like, hodně mi to pomůže, protože mi to určitě dá nějaké peníze, když určitě mám zpeněžněný kanál. Tak no, tady tyhle velké stromy nemám rád, protože se začne dlouho těží. A většinou je tu nechám prostě ve vzduchu, no. Natěžíme si pár toho dřeva. Pár stromů, potom tu zasadím ty stromy, abych tu měl víc. A se vám můžu ukázat, tak je to prostě pustina, ve které nic není. Takže to je také, ani tráva tu neroste, jen tady tyhle keříky. A ten svět jsem nastavil na large biomes, takže ty biomy jsou strašně velké, takže než něco najdu, tak to bude strašně daleko. Když tak v offscreenu bych mohl jít něco hledat. Jo, vidíte tady. Tady jsem našel někde čestku, tady někde. Tak. No, tady něco. Asi nic nevidíte, ale tak je. No. Jdeme ještě pro nějaké to dřevo. Ještě tak jeden strom a vím, že by to mohlo stačit tady ten strom takhle na boku. Tomu se toto určitě nelíbí, tak ho sejmu. Tak jsem chtěl vydávat to jedno až dvě videa týdně. Už jsem předtím vydal video ze Stendo, doufám, že jste se koukli.
Dali jste nějaký like. Když tak používám shadery a texture pack. Já tak pro info, kdyby vás to zajímalo. A nedám vám odkaz ke stažení. To si najděte sami. Už mi zase dochází jídlo, takže bych si možná pro nějaké to jídlo mohl zajít, ale to je jedno. Doufám, že všechno se nahrává zvuk a tak. Mám všechno to dřevo. Asi uděláme pár takhle schodů. Ještě takhle. To možná mohlo dát nějaký žebřík. Ale kde asi... Tady by to možná chtělo jakože uprostřed, ale... Nevím, no. Přemýšlím, přemýšlím, asi. Asi takhle udělám. Jo, takhle to bude dobré. A tady udělám takovou fajnou podlahu. Ze dřeva by to ladilo. Tak mi napište, jestli se vám tady ten barák líbí. Doufám, že jo. Protože jsem ho stavěl strašně moc dlouho, kapa. Už mi došlo dřevo, no, ten dřevo, bude. To dřevo bude problém. Ale nevadí, no. To ještě otorčkujem. Ještě vezmeme pár stromů, tady jich pár zasadíme. Problém je hlavně s tím železem, takže toto spíš bude taková o něco víc těžká série, protože tu vlastně není nic. Takže nevím, jak to ještě pojmenuju, ale bude to nějaká Minecraft Survival, nějaký Hard Survival třeba, nebo tak, to asi pojmenuju. No, přežívání v pustině, něco takového. No. Asi ještě tady tenhle strom vezmu sebou a no tam. Tak večer tu bývá hodně monster, což není sranda. Já jsem chtěl tohle. A jak to tu postavím asi? Takhle. Bude to trochu těžší, doufám, že nespadnu, protože vždycky jak jsem skakal dolů, tam k té farmě, tak jsem šel tu a tady jsem se zabil. Naštěstí to tak moc nebolelo, takže pohoda. Až takhle, a to je možná dobré, když tak to je můj skin. No. Kdybyste nevěděli, doufám, že ten skin takhle zůstane, ale možná bude ještě jinačí. Tak pardon za můj hlas, ale mám prostě rany v krku a špatně se mi mluví. Příště to bude určitě lepší. Určitě. Tak. A stejně to tu dám takhle. Asi možná. Asi takhle. Tak no, zase mi dochází to dřevo. Tak, jo. Ještě tady dám možná, tam dám ještě slabý. Dám tak slabý nahoru. Ale jo, tady ještě musím dát takhle. Tak a tady zbytek z tohle dřeva udělám ty slabý. Už bych tady toto mohl posunout nahoru, no to je jedno. Nechám to tak a pohledám sem. Tohle je tady možná, ne možná, to je určitě fajné, takhle. Jo. Tak. Já asi ten crafting posunu nahoru, to bude lepší. Ne, to prostě je lepší, no. Tím to takhle dáme, jo.
Tak, to tu dáme. Mám to tady, zajdu si pro jídlo. Cestu jsem si tady udělal ve skále prostě. Takhle. No vlastně stačí skočit, no to je jedno. Akorát blbě, že já jsem v těch minech našel jenom takové blbé semínka, což je na řetkve a ty dodávají jen půlku prostě, což je na prd. Takže pro mě je nevýhodnější si dát prostě meloun. A ty dát ty tu dám asi potom všude. Ale zatím to nechávám takto. Žiju tu jen prostě z těch melounů, protože těch řetkví se tam myslím, že dělá jen polívka, nic lepšího. Ale pro mě je prostě výhodnější jíst ty melouny, než těchto dalšíma řetkvičkou. Až tak prostě chodím tady na těma dveřma, nevím proč. Ani nevím, proč tam mám ty dveře, hned tam prostě mám. Tak, to dám sem. A sedu vyspat. Tak. No a ještě používám Optifine, kdybyste nevěděli, protože to prostě zrychluje hru a můžete takhle zoomovat. Se toto potom přesunu, ale bude těžší hledat železo. Je. Creeper tam. Oh man, tam je. Yes. Trochu cringe, ale jak jinak. Zbyla se mi sekera, super. Ještě dotěžím tady ten strom rukou už. Tak a budem chodit zabít toho creeper asi. No, chtěl by toto železo, abych si mohl udělat železné věci aspoň a... Ten kyblík, abych tam mohl dát věci. Kyblík prostě přenášet, kde zmizel? Zajímavé. No, nevypadá to až tak špatně, ale určitě to bude lepší. Kaš, no, to je dosa v pohodě. Není to nejhorší. Nevím, si dát perku. Abych to by nějaký kobyl, ano, mám. Ono bych možná měl tohle. Tak to bude lehčí. Poloviny udělám takhle. Jo, takhle to bude stačit asi. A tady mám takhle bloky. Pak jsem ty trčky dával tady blíž, tak vlastně můžu dát teď tady. A tady, na tady. A tady si asi potom přesunu tu postel, nebo udělám sklad, nevím. Ale určitě to bude lepší, tohle je prostě začátek. Začátky jsou nejhorší, ale to je to taká těžší série, no. Tady dám, jsem si udělal to, tak. To dám prostě takhle, takhle ne. Ale takhle, jo. Či takhle střechu. Vlastně jsem chtěl ještě trochu vylepšit, no. Tady je hlavně dřevo, takže jsem dělám kousek střechy a půjdu třeba těžit. Myslím, že by to potom mohlo být všechno už. Jo, ne, jen se natěžím dřevo. A dám ho tu a ukážu vám ty doly nějak. Já ukážu vám ty doly, kde se tam projít. Jsem mi byla dobrá loďka dát dolů, ale to je jedno. Vlastně potom tu mám najít jen ten kelp, ale ten taky přidává jak řetkev, takže
Možná tady najdem něco. Tady bych se možná mohli spawnovat zvířata. To tu je také travnaté, ale nevím, no. Asi bych to šel třeba projít kusek. Možná tam... Tady do té strany bych to šel možná projít. Na tom něco bude. Ale voda tu je, no, ale... Tady... Je tu něco. Tady bych nechtěl spadnout. Jo, je tady strašně hodně spawnerů. Vedle sebe, myslím, že tady byli. A tady česka, co jsem nenašel. Zajímavé. Tady jsem to ještě neprošel. Jo, tam je jeden, třeba. A tady byl na stopletu s ničím. Jo, tady je další a tam byl ještě. Tak ukážu rychle. A tam je další. Co? Aha, tak tu jsem to asi neprošel. A já jsem myslel, že? Tam byl myslím, že ještě jeden spawner. Tak to počkat, jak to chci. A teď kde je tady? Jo, tu to byl. Tak. Se kouknu tady, ne, jestli to něco není. A creeper. A další. A tady už. A tady už asi nic. No to bude. To bude chtít ještě líp projít. A další. Co je tady? No, pár věcí. No tady mám aspoň toho jídla pár. A tam. Tam je taková fajný bod třeba. Já jsem byl vlastně tady. Tam něco bylo. Tak si půjdem tady pro ty dva. Musím zapamatovat, že tam má furt barák. Není tam ani sandá, není dobré. On jako dobré to není, ale... O, diamanty vidíte. A tady nějaká enchantovaná knížka. Fire Protection 1, no. To je moc dobré, no to jak to léta. No, tady asi nic. Tady bude někde ten spawner. A tady vypadá, že jsou normální jeskyně, ale tady ty jeskyně jsou úplně ničemu. Tam možná to moře bym. A tady toto. Ne, to jsem nechtěl. Nebudu chtěl sníst. Takže je pořád barák tam tím směrem, takže. Asi si dechám tady ty ryby. Protože jídlo je dobré. Hod sem, tak. Tak je to poslední. Tam jsou další. Asi vezmu, protože jídlo není nikdy dost. A není tady něco v té vodě. No, tady je hodně ryb. Tady vezmu tady ty ryby. A tady jsou další. Takže tady tyhle zbiju, tak. Ještě jsem ten sugarcane a půjdu domů. To bude stačit. Ukážu nic moc. Tak. A potom to se mi přejít, ale tohle vezmu. To je smysl. Tak jo, tam to někde je, tam. Tak. Stopadom mělám drahu, když mám tolik těch kolejí. Aspoň to tady ještě projdu, když to jdu. Máme skeleton. To asi zabiju. Tak. Tam nic nevidím, takže jdu sem. Jo, další spawner. Já ani nebudu ničit. To potom někdy zničím všechno asi. Ale určitě tady těch čestek jsem nechal ještě hodně. Ale je. Ale to je jedno.
někdy je vezmu. Někdy udělám třeba video to, že to celé projdu. Pokud budete o to stát, tak to klidně udělám. Klidně. Dalším dílu. Není tady něco. Ale tam by se možná mohlo něco spawnovat, no to je jedno. Pojdu domů. Dám tam věc, já s tou končím už, že to video bude dost dlouhé. Jsme tam zasadím ten sugar cane. Dám ho, jo, dám ho tam k tomu. Tak. Není tady něco třeba? Nějaká kejvka nebo tak asi ne. Ale však se v off-screenu zkusím kouknout, jestli tady není nějaký biom, kde by se mohl přitáhnout zvířata. Protože jídlo je fakt důležité, anebo někde, kde je aspoň železo. Nějaké železo nemám. Protože železo je pro mě dost důležité. Protože to je taková dobrá věc, maximálně kdyby to byl jen diamant, to by mi stačilo, ale i tak potřebuju železo na hodně věcí. Tak. Já jsem tam nezasadil žádný pen. Tak uklidíme všechno, mám tu aspoň nějaké čestky. Nějaké věci. Tyto sídy asi zasadím, no. Sídy vezmu dolů. Ještě tu dám toto. Tak. Dobré. Halo. Tak tady to asi nefunguje. No tak, ale už mě neštví. No dám to sem. Zajdu dolů. Takhle, takhle skáču dolů. Jste nevěděli. Šup. Mám tady pár písku. Bych tam někde dal a... Jo, tady, tak. A prsa šestorček, no. To jich mám pár, no. Myslím, že tady pár to písku stačí, tak. No, tak, nice. A tady, dobré. Jsem říct, halo, halo. To je tady tímhle. Tady to takhle dáme. Tak. Tam to tam potom dokončím dál, ale no, tak. No, tady to takhle dám. Tak to tu ještě dáme, takhle. No, to tu nechám. Tak. Ještě vylezu na, no ten. Myslím, že pro tenhle díl by to mohlo být všechno a tady s tímhle krásným měsícem se s váma loučím, takže čauky!